medicíně jako takový jsem se dostal, jsem byl ve čtvrťáku na Gimplu, tak moje spolužačka Verča chtěla jít taky na medicínu. A protože mě vždycky jako bavila chemie a biologie a původně jsem chtěl studovat teda farmacii nebo jako biochemii, tak mě to vlastně jako zaujalo, že o tom jako začal mluvit. A tak jsem se o tom úplně náhodou zmínil svojí mamče, která taky kdysi chtěla jít na medicínu, ale tehdy přece jenom ty podmínky byly trochu těžší, aby jsem dostala. Tak to nějak na poprvé těsně nezvládla, tak pak už tam jako nešla, tak mě to tak trošku jako možná lobovala za to, abych to zkusil. Tak jsem si říkal, že jo, vlastně i ona mi řekla, že těch možností, co můžu potom dělat s medicínou, je spousta, protože já jsem se jako nikdy úplně jako chirurg nebo praktický lékař neviděl. Tak jsem si říkal, tak jo, třeba se tam nějak najdu. No a ta Verča právě, že jo, mě tam tím trochu vyhecovala, jako když říkala, jo, jo, tak pojď, tak budeme chodit spolu na ty přípravní kurzy. Já říkám, tak jo, tak jsem říkal, to zkusím. Tak má někdo nějaký dotaz? Skvělý. Tak, dobrý den, nejdřív teda ten hloupější dotaz. Ten kreatin a ten beta alanin, jak jste říkal, to doporučujete denně nebo třeba před výkonem a podobně? To je dobrý dotaz. To není vůbec hloupý dotaz. To je velice dobrý dotaz, tak protože jsem to neřekl. To je jako vlastně dobrý dotaz. Proč přednáším? Protože mě to baví. To je, sorry, ale to je prostě ten první důvod. A baví mi to proto, že s lidmi rád mluvím a rád jim říkám to, co sám považuji za zajímavý a důležitý. A rád s tím a potom taky debatuju na konci. A baví mě to říkat i proto, že mám oproti ním třeba výhodu v tom, že jsem studoval medicínu a navíc jsem teď proniknul trochu do vědy a tím pádem čtu to, co prostě je nejnovější a co nás může posunout dál. A pro lidi, kteří prostě se ve vědě nepohybují, je to prostě nuda. Číst vědecké články je prostě pro člověka, který se nepohybuje, nuda. Ale ty informace tam schované nám dokážou pomoct v tom se někam posunout. A tak jsem prostě jenom takový jako prostředník, který to lidem dokáže prostě zprostředkovat. A to mě baví. Baví mě prostě to nějakým způsobem uchopit podle toho, jak chci a udělat to takovou show a bavit se s ním u toho. Jedna z věcí, která mě nejvíc fascinuje na tom, že jsem součástí projektu, který se právě střevním mikrobiomem zabývají, je to, co vlastně samotný mikrobiom je a co představuje. Je to naprosto úžasný ekosystém, který nám žije ve střevě, který představuje asi 38 bilionů různých bakterií, kterých je víc než vůbec našich lidských buněk, je to asi 1,3x víc. A mějí spoustu věcí, krom toho, že dělají, že mají trávicí enzymy a že dělají nějaké vitamíny, se významně podílejí vlastně na modulaci našeho imunitního systému a mají i tím, co produkují za různé látky, vliv na to vlastně, jak funguje to střevo jako takový. K rostlinní stravě jsem se dostal asi před 5 lety, když jsem vlastně byl na stáži v Německu a měl jsem tam trošku víc času, jak jsem se vzdělával i mimo tu konvenční medicínu a dostal jsem se k takovým titulům o veganských sportovcích hlavně a tak, protože mě to jako zajímalo, jsem si jako samozřejmě, že jo, vychovaný západní medicínou, jsem si říkal, že to samozřejmě nejde, že to je blbost, že musí chybět bílkoviny, že jo, a železo a spousta vitamínů a že vlastně musí umřít za chvíli. Ale když jsem si četl jako ty zajímavé příběhy, ať už to byl Scott Jurek nebo třeba Rich Roll, tak mě jako jsem si říkal, ty jo, asi jako vědí jak na to. Tak jsem to zkusil taky. Samozřejmě jsem si o tom musel spoustu jako načíst, abych to dělal jako správně. A prostě měl jsem nejlepší běžeckou sezonu všech dob tehdy a pak vlastně ještě rok na to. Tak jsem si říkal, že na tom asi něco bude a že jsem to asi dělal správně. Takže mě to jenom utvrdilo v tom, že když se na to jde správně, tak ti to opravdu může pomoct. Já jsem se chtěl zeptat, tady to bylo hodně o sportu, ale i tady zazněly věci o střevní mikroflóře nebo mikrobiomu. A chtěl bych se zeptat, má vlastně veganská strava na tohoto nějaký vliv? Na ten střevní mikrobiom, na tu mikroflóru? Co se týče
toho, jestli to má nebo nemá vliv, může to mít pozitivní vliv, pokud je ta rostlinná strava zajištěná primárně z těch kvalitních potravin. To znamená, pokud jsou tam hodně luštěniny, zeleniny, ovoce a celozrnných obilovin, tedy zdrojů vlákniny, který vlastně slouží jako zdroj potravy pro ten střevní mikrobiom, hodně zjednodušeně, tak ano, tak to má pozitivní efekt. Mě prostě baví učit jiný lidi, sám se něco učit a vidět, že to má nějaký efekt. To je ta potřeba, že vidím, že moje práce má nějaký výsledek a že to pomůže celé společnosti. A to mě činí strašně šťastným. Na běhání mě baví to, že je to sport, který můžu dělat snadno kdykoliv a kdekoliv, za jakýkoliv podmínek. Nejsem vázaný na to, že musím dojít na bazén, nebo že musím být na nějaký bezpečný silnici, sice jezdit na kole, nebo jít do tělocvičny. Prostě se obuju, vyběhnu z baráku a trénuju, což je prostě super. A nejvíc pyšnej z toho jsem asi na vítězství na kladenském maratonu, což je město, Kladné město, odkud pocházím. A stal jsem se vůbec prvním členem našeho oddílu, který ten maraton vyhrál v roce 2016. A bylo to takový zadosti učinění, protože té přípravě jsem na to dal jako celkem dost. A není to úplně jako nějaký minoritní závod, takže z toho jsem jako velkou radost. Asi problém je to taková určitá konzervativnost, která je v medicíně, kterou ale jako já jako chápu váš pohled, já když jsem byl studentem, tak jsem taky viděl prostě takhle jednoduše, proč to prostě sakra nejde takhle rychle, ale ono vždycky jako musíte koukat jako o roh dál ještě, nebo prostě jako co se může stát, jako protože vy jste na to takhle zodpovědný. Vy když jako řeknete, tak to dělejte, a pak se něco stane, tak to je fakt na vás. Protože to už je ta, víte, jak v těch podcastech říká, že prostě to není rada zdravotníka, že to je vlastně vaše chyba potom. Když vy jste ten doktor a řeknete to, tak to opravdu je na vás. Jo? Takže prostě on je to jako těžký říct, když to potom pořád nerozumíte té výživě, protože vám to bohužel ve škole nikdo pořádně neřekl. Tak se bojíte dát takový doporučení, tak radši řeknete, že takhle ne. Ahoj, Magdo. Ahoj, já jsem Kuba. Ahoj. Čau, rád tě poznávám. Jo, já myslím, že jsme se někde viděli, minimálně jsem slyšela nějakou přednášku na... Fakt, jo? Já mě to vždycky překvapí, když mi někdo řekne, že slyšel moji přednášku. Svět je malej, ty jo. Jako, že to nikdo neposlouchá? Nebo... No, jako... No, překvapí mě to vždycky jako příjemně, jako, že se to fakt těm lidem jako dostalo, takhle jsem to myslel, jo. Za Česko, v červeném rohu, Magdalena Charmová! Já myslím, že nejenom Magda ukazuje, že na čistě rostlinné stravě se dají podávat jako perfektní výkony, ale zvládá to zřejmě proto, že si o tom něco zjistila, nebo jí to někdo řekl, jak to má dělat správně, a nebo taky možná dělat dost jako jenom intuitivně a prostě to vycházelo. Jako a, ale tak klíčem k tomu je hlavně dost jíst a mít jako na to dost energie. No a pak to ještě mě jako napadlo, jak když jsem přestala jíst maso, tak jsem úplně přestala uvažovat jakoby o tom, že to maso se musí něčím nahradit a že by to jídlo mělo být nějaký jako maso a k tomu jakože nějaká příloha a trochu té zeleniny. Že jsem si to spíš jako pojala, takže vlastně to jídlo takhle vůbec nemusí vypadat a že ta zelenina s něčím, prostě s tou směsí klidně může být jako to hlavní. Že já třeba si dělám saláty a potom na ně si dávám třeba, nevím, žampiony, seitan a věci, které si jako osmažím na pánvi. No, vlastně seitan je super, že jo. Je to je takový jako jedna velká bowl nebo tak. A tady mi to říkám, že spousta lidí si myslí, že to je strašně těžký jako vařit vegansky, že jo. Že, ale plně těžký jenom si naučit přemýšlet s těma s jinýma surovinama, jo.
vystoupit možná z nějakého jako zvyku, protože já třeba nemám pocit, že by to bylo těžké. Já myslím, že takových jako věcí, co já si ráda dám, spíš jako si vybírám, co si dám, a jsem začala nad tím jako víc přemýšlet. No, ty už jsi na to zvyklá, věď? Ale jako lidi, kteří to běžně nedělají, tak jim to těžký může připadat, protože že vyrostli v tom, že jídlo je maso, příloha a zelenina, v lepším případě i ta zelenina teda. Že k snídani se prostě jí jogurt, že jo, a jiný než kravský neznají. Do kafe se dává prostě kravský mlíko, že jo, a chleba se maže máslem, že jo. A jsme tady prostě, že jo. A teď jako jim to jako, když to řeknu blbě, vezmeš, že jo, a teď myslím, co budu jíst, že jo. Bohužel zkušenost s pacienty je taková, že málo z nich má takovej drive do toho, že chce dělat opravdu nějakou životní změnu. Většina z nich prostě chce rychle ulevit od toho problému a ten prášek prostě je rychlá úleva od problému, jo. Samozřejmě, že mnohem efektivnější a dlouhodobě udržitelný je udělat nějakou celou životní změnu přístupu k životu, to znamená víc spát, hejbat se, líp jíst, a na to většina lidí kašle. Moje rodina to z začátku docela vzala. Oni jsou jako zvyklí, já jsem různě jako experimentoval už od Gimplu, takže oni si jako to brali jako zase další experiment, který, u kterého nevydržím. Já jsem zkoušel různý jako low carb diety a low fat diety taky a moc to jako nezafungovalo. Ale u tohohle viděli jako, že to mají výsledky a že to asi jako dělám dobře, tak to nějak jako akceptovali. Sami teda, samotně je to nějak jako extra nezměnilo, si myslím, ale berou to úplně v pohodě. Jako někdo v mým nejbližším okolí s tím nemám problém a myslím si, že i tím, že si troufám říct, jdu docela dobrým příkladem a ještě přece jenom tak jako vystudoval jsem medicínu, tak asi jako tušej, že jako vím, co dělám, tak si spíš myslím, že to třeba inspirovalo a občas i rádi vyzkoušejí něco jiného, než to, co jedí běžně, a když jim moje snoubenka, budoucí žena Eliška, uvaří něco geniálního, tak si to vždycky moc rádi dají. Jako já jsem primárně do veganství šel hlavně kvůli tomu, je to pro mě určitý takový biohack, jsem chtěl být lepší sportovec, ale časem jsem si prostě uvědomil, že to vůbec není jenom, jenom o tomhle a že tam mnohem důležitější je samozřejmě ten environmentální aspekt, ale úplně primární a nejdůležitější u veganství je ochrana těch zvířat, protože ti chudáci, co jsou týraní na těch farmách, tak si nevybírají svůj život a nemají tu volbu toho, co se s nimi bude dít, a my jim vůbec jako nemusíme ubližovat, my můžeme žít naprosto plnohodnotný život i na čistě rostlinní stravě. Žijeme prostě v době, kdy ty potraviny jsou nám dostupné, a žijeme v místě, kde je to možné. Nejsme odkázaní na ryby na severním pólu a můžeme prostě žít tak, aby jsme nikomu jinému neubližovali. A to mi prostě jako dává smysl a proto to dělám.